svůj pohled na dnešní zápas nám přidá i záložník Anton Svoboda, že to ty v prvním poločase si tam měl šanci hlavička do tyče, jak jsi to viděl tuhle situaci? Jasně, tak byl tam pěkný center z kraja strany. Já jsem si tam nabil do 16 a byl jsem viac menej sám před brankárom. Snažil jsem se to umiestňovať viac k tyči, asi až moc, a skončilo to na tyči, smola. Takže nakonec po Bartlově gólu návrat na vítěznou vlnu, tak jak dlouho Viktorka vydrží zase vyhrávat teďka? Tak doufám, že nám to vydrží čím najdlhšie. Chceli jsme odčinit hlavně tu prehru z minulotýždňového zápasu Sokolové a vrátit si zase diváku na svou stranu a myslím, že se nám to podarilo. Jsi ve druhé půli byl vystřídaný, bylo to jenom rozhodnutí trenéra nebo bylo ti něco? No, myslím si, že to bylo rozhodnutí trenéra. Snažil se možno něco s tím zápasem změnit, chceli jsme tam dát možno nějaký nový impuls. Podarilo se nám tam, padal nám tam jeden gol a jsme za to rádi. Teď čeká výjezd do Karviné. Karviná dlouhodobě se snaží hrát na špici tabulky, letos jí to moc nejde. Čím jí překvapit, čím jí porazit? Tak nevím, čím překvapit. My se budeme snažit hrát tu svoju hru, a která nám doteraz vycházela, a myslím si, že keď ji budeme plnit a robit tak, jako jsme doteraz, tak si myslím, že tam můžeme uspět.